Diváci si ve čtvrtek odnesli z Měšťanské besedy mimořádný zážitek. Zahajovací koncert řady Platinum Plzeňské filharmonie byl totiž skutečně výjimečný. Dnešní program je takový hrozně specifický, protože první půlce hrajeme klavírní koncert Rachmaninova, což je velice známé díla, jeho klavírní koncerty, a hrajeme první koncert, což je málo hraní, a navíc ty poslední verze. A na druhé půlce zazní japonská skladba, což odkud pocházím, možná to není vidět, a já jsem z Japonska. Hrajeme jeden z nejznámějších symfonických díl. A co je takovým počinem dnešního večera, že představíme publiku naše nové CDčko s názvem Česko-japonské inspirace, na kterém najdeme díla jak Leoše Janáčka, tak Akiry Ifukubeho, a je to propojování kultur. V podstatě se jedná o český folklorismus a japonský neofolklorismus. Novému CDčku požehnal plzeňský biskup Tomáš Holub. První velký úkol je být vnímavým posluchačem nádherné hudby, ale vedle toho jsem byl pozván, abych požehnal CDčku, které bude dnes uvedeno, které je japonskou inspirací. A tak já se rád budu modlit za to, aby tahle hudba lidi otevírala pro krásu, dobro a naději. A myslím, že to dneska velmi potřebujeme. Na koncert přijal pozvání i japonský velvyslanec Hideo Suzuki. Za prvé jsem rád, že jsem znovu v Plzni. Za druhé, dnes je zahajovací koncert řady Platinum a zazní naše japonská skladba. Na to se velmi těším. Japonská kultura má osobitou rozmanitou tradici a i co se týče japonského instrumentáře, specifických hudebních nástrojů, tak se to dá pokládat za japonský národní poklad. A každá ta země, včetně nás, si jaksi střežíme vlastně tu naší tradici, protože jsou to naše národní identity. Začínající sezóna se může pyšnit hned celou řadou zajímavých koncertů. Program je jimi nabitý. Tak určitě bych pozvala ráda na naší zbrusunovou chrámovou řadu. Čekají nás ještě dva koncerty v katedrále svatého Bartoloměje. Ten první je 12. října, kde zazní Haydnova Nelson Messe, a potom kvůli teplotě těch vnitřních prostor to bude až v červnu, 14. června, kde pod taktovkou Adama Viktory zazní hudba z díla Jana Dismase Zelenky. Určitě si nenechte ujít ani koncert ve vídeňském stylu, který v partnerství s Plzeňskou filharmonií pořádá 7. října Lions Club Bohemia Plzeň. Z Plzně Michaela Adámková, Televize ZAK.